Vítejte uživateli. Nebojte se, takhle vám říkat nebudeme. Víme, že jste člověk ve firmě, který dostal k dispozici platební FiduKartu na placení různých firemních nákupů. V následujících lekcích se dozvíte, jak zvládnou ve Fidu úplně ty nejběžnější úkony. Vytvoření výdaje a jeho odeslání na schválení, vytvoření cesťáku, anebo jak si zkontrolovat vaše osobní vyúčtování. Fidu vás zároveň osvobodí od nutnosti chodit na pokladnu pro hotovost, nosit u sebe účtenky po kapsách nebo obíhat celou firmu, pokud jste byli na služební cestě.